První adventní neděle připadla letos na 1. prosince. Přesně za 24 dní tu máme Štědrý den a specifická doba adventu právě začala. V naší obci je tento čas spojen s vánočním jarmarkem. Na náměstíčku před obecním úřadem finišují poslední přípravy, obchodníci rozbalují své zboží, stánky se plní nejrůznějšími dobrotami, jako jsou koláče, pivo z minipivovarů, ovocné víno nebo masné výrobky. K máně i vánoční zboží, adventní věnce či toto úžasné vánoční cukroví. Letošní jarmark se liší hodně tím, že máme tady letos 15 stánků, což žádné roky předtím nebylo. Máme tady různé druhy alkoholu, jídla, pití, všeho možného. Nově tady máme i třeba pivovar Koníček, nebo nám zavítala tady Cheese Mafie. Máme tady vyhřívaný stan, kde je velké množství posezení a rovněž tady máme uzavřenou cestu, což nám napomohlo k tomu, aby se tady zvýšila bezpečnost, a vyhřívaný stan jsme letos využili k tomu, aby tady nám lidé dále vydrželi na posezení. Prostory se rychle plní a těsně po 3. hodině odpolední jarmark oficiálně zahájila paní starostka Petra Ficková. Vážené dámy, vážení pánové, milé děti, dovolte mi, abych vás přivítala na dnešním jarmarku. Za malinkou chvilku si pro vás připravilo krásné překvapení naše základní škola a mateřská škola Horní Budovice. Ve 4 hodiny nám vystoupí slečna Nela Skarková a v 5 hodin potom, nebo těsně před 5, se tady sejdeme, abychom společně rozsvítili vánoční stromeček. A samozřejmě, kdo chce, tak tady na pódiu jsou připravené takové zpěvníky, kdy v 5 hodin si společně můžeme zaspívat nějaké koledy. Paní starostka poděkovala všem, kteří se na uspořádání jarmarku podíleli, a prostor jeviště poté obsadili děti z naší základní a mateřské školy se svým programem. Než předáme slovo dětem, dovolte, abych za všechny zaměstnance naší školy vám popřála krásné prožití vánočních svátků, hodně zdraví, štěstí, lásky, zkrátka kouzelné Vánoce, kde se plní i ta nejtajnější přání. Podívejme se nyní na několik fragmentů z dětského programu. Marně se vlastního osudu ptáš, co dnes a zítra schystáš. Představ si, že v kapse oříšek máš a ten ti dá moc vyzrát. Na ty, kdo s cílem zdraví, letí světem, dospělým i k nám dětem. Až je zdraví všude nos, malým, velkým pro radost. Na závěr dětského představení byly divákům rozdány vánoční přání, vytvořené dětmi z naší základní školy. Moc se mi tady líbí, jako dobrá atmosféra, příjemní lidé, zase nějaké setkání po roce a těším se na vystoupení Nely Skarkové. Hlavní hvězdou pozdně odpoledního programu byla tedy zpěvačka a místní rodačka Nela Skarková. Na klavír ji doprovodila Šárka Chaloupková. Píseň hraj,
Atmosféra je tady výborná, bylo tady hodně lidí a nádherný koncert Nelly Skarkové. Úžasné. Blíží se pomalu čas rozsvícení vánočního stromu. Na pódium se dostavila celá pětičlenná rada obce. Slovo má opět paní starostka. Už mi nezbývá nic jiného, než vám popřát pohodové vánoční svátky, klid v rodině a do nového roku všechno nejlepší, hodně štěstíčka, zdravíčka a spoustu úspěchů, jak v soukromém, tak samozřejmě v profesním životě. Takže teďkom společně, pokud máte zvonečky, tak si je připravte. 3, 2, 1, teď! Oficiální program jarmarku byl ukončen společným zpíváním vánočních koled. Budeme teď zpívat písničku Nesem vám noviny. Zkusíme to odspívat a nejsme žádný tady vedle akorát, máme výbornou pěvkyni, ale my nejsme zpěváci a byli bychom rádi, kdybyste nám v tom zpěvu trošku pomohli. Nutno podotknout, že zpěvníky se výborně osvědčili. Stručný epilog dnešnímu vánočnímu jarmarku nám sdělil jeden z účastníků. No, chodím tady rád, už jsem tady nějaký rok po sobě, protože tady vždycky potkám přátelé, velmi rád se s nima setkávám a tohle je ta příležitost, abych se s nima setkal a pobavil se. Je to moc pěkné.